Dalším tématem, o kterém bych se ráda zmínila v souvislosti s lidskou osobností, je takový boom osobního rozvoje, kterým si teď procházíme. Je vlastně zaměřená velmi pozornost na osobní rozvoj, na rozvíjení vlastních talentů, na vzestup vlastní osobnosti a tak dále. A je to všude přítomné a myslím si, že to je jakási fáze lidstva. Protože před touto fází osobního růstu byla fáze, kdy byla upřednostňována filozofie toho, že druzí byli důležitější než my samotní. To znamená, okolí bylo důležitější než já sama. Pomáhalo se hodně druhým a znají to naše babičky i maminky, které se často obětovaly, nebo celý svůj život obětovaly pro rodinu. A na sebe často vůbec neměli čas na to se nějakým způsobem sami rozvíjet. A nyní jsme teda v té fázi, kdy je teda zaměřena pozornost na sama sebe. A tak nějak předpokládám, že tou další fází bude rozvoj pro druhé, ale ne z bodu nějakého sebeobětování, ale z bodu plného rozvoje sama sebe a vlastně z té obrovské plnosti, vlastně takový jako přirozený chtíč vlastně pomáhat druhým. A to si myslím, že je úplně to nejkrásnější. A neříkám, že teď jako tím někteří neprocházejí, ale určitě si myslím, že lidstvo je v fázi, kdy se musí zaměřit každý trošičku sám na sebe, byť to nemusí být celý život, ale nějaké určité fáze, aby mohl pomáhat s radostí a z bodu štěstí pro druhé. A chtěla bych říct, že nic není špatně. Jsou fáze v životě, kdy vlastně pomáháme druhým, trošku zapomínáme sami na sebe, ale i skrze to se rozvíjíme. Nebo naopak trošku více uzavřeme do sebe, zaměříme se na sama sebe, abychom mohli potom být přínosnější pro druhé. A dětská osobnost vlastně zaměřuje pozornost trošičku víc na osobní rozvoj, a to z toho důvodu, protože čím dřív vlastně u dětí začneme zaměřovat pozornost na to, aby vlastně přišli na ten svůj talent, na to, v čem jsou dobré, v čem mají silné stránky a vlastně jací jsou a vzali se takový, jací jsou, tak tím dřív vlastně dochází k tomu a k té potřebě vlastně úplně přirozené k rozvoji pro druhé. Samozřejmě, že při tom osobním rozvoji dochází k hlubokému pochopení sama sebe a tím pádem naprosto přirozeně k pochopení druhých. Já opravdu si stojím za tím, je to moje vlastní zkušenost, ale i zkušenost mnoha jiných, jsou vlastně na tom založené různé filozofie, že pokud opravdu dobře nepoznáme sami sebe a neukotvíme se v tom, tak nemůžeme pochopit druhé a je to samé s tím štěstím. Pokud jsme šťastní sami za sebou, děláme to, co nás baví, tak potom máme přirozenou potřebu dělat šťastné okolí a ostatní. A vlastně u těch dětí je úžasné, že s tím, jak vlastně poznávají sami sebe a je vlastně v té skupince, v tom mém kroužku několik, třeba 10 dětí, tak oni zároveň poznávají i toho druhého. Aha, tak já to mám takhle, nebo já jsem to takhle namalovala, myslela jsem na to a na to a ty si to namaloval úplně jinak, ty jsi úplně jiný. Takže já si stojím za tím, že ani tyto dvě oblasti nejdou úplně od sebe oddělovat. Je to velmi propojené a nemyslím si, že by mělo být něco upřednostňováno víc, ale samozřejmě u těch dětí je přirozené, že děti jako jsou trošičku vlastně i v tom vývoji, nejenom fyzického těla, ale i toho duševního těla vlastně zaměřené sami na sebe a jde o to, aby vlastně se dobře rozvíjeli a jak já říkám, z té krásné pampelišky do toho zářivého sluníčka, do té kytičky. Takže jde o to, abychom vlastně dětem dávali dobré vzory toho, jak my se hezky rozvíjíme a jak vlastně potom pomáháme druhým. A to je vlastně to důležité na tom, protože pokud zvolíme sebeobětování nebo vlastně podřizování se druhým,
tak to často dopadá tak, že s tím nejsme úplně spokojení, že nás někdy něco hryže a že se s tím těžko směřujeme, pokud to není z bodu toho štěstí, jako ano, já to prostě chci udělat pro druhé, já to udělám a takhle to bude v pořádku. Takže nerada bych, aby bylo něco upřednostňováno, protože zase každý to má jinak a určitě mám ve svém blízkém okolí i člověka, který se rozvíjel na základě toho, že vlastně se trošičku sebeobětoval a je to určitě taky možnost, že vlastně dochází k osobnímu rozvoji skrze sebeobětování. Ale je to zase nějaká skupinka lidí, každý to má opravdu jinak a někteří, i když vlastně na sobě pracují, i některé děti mohou na sobě dlouhodobě pracovat, tak nikdy nedojde třeba k tomu bodu, že budou chtít vlastně pomáhat druhým. Takže je třeba tolerovat opět všechny směry, je třeba respektovat každý život jako jednotlivý a neposuzovat opět, co je lepší, co je dobře, co je špatně a vlastně snažit se být sám dobrý, sám v pravdě a sám dobrý pro sebe a tím pádem i pro okolí.